Rodiče už za sebou zavřeli dveře, ale děti seděly v postýlkách a šeptem si povídali. Nutně potřebuju autíčko, červené autíčko, šeptal Max. Moje panenka potřebuje nový kočárek, přemýšlela polohlasně Sisi. Vicky před chvilkou postavila k plotu Betléma další ovečku, ale teď měla úplně jiné starosti. Moc bych chtěla sáňky, ty staré už tak nejezdí, rozhodovala se. Dobrý večer, jaké pak sáňky? Ozvala se kočka. Vyskočila na své místo na zítce a poslouchala, co si děti šeptají. Zítra budeme psát Ježíškovi, jaké bychom si přáli dárky, vysvětlila Vicky. Ale ještě nevíme úplně jistě, které by byly nejlepší. Max zvedl hlavu a zeptal se kočky. Byly o prvních Vánocích vůbec nějaké dárky? No to víš, že ano, ale něco si přát, to je vážná věc. To si musíte pořádně promyslet. Tak si lehněte, zakryjte se a já vám povím, jak to bylo s dárky o prvních Vánocích. Andělská vánoční přání. První Vánoce byly v nebi provázeny velkým očekáváním. Všichni nebešťané byli zvědaví, jaké to bude, když Bůh pošle svého syna na svět. Krátce před štědrým večerem přiletěl archanděl Rafael mezi mladé anděly. Měli na starosti do doby, než budou dost velcí na to, aby měli své vlastní úkoly. Archanděl Rafael jim radil, staral se o ně a učil je. Občas mu pomáhali i svatí, protože jen oni mají svatou trpělivost. A té bylo občas opravdu zapotřebí. Mám pro vás pro všechny od Pána Boha k prvním Vánocům dárek. Pro každého z vás jeden. Tak. Každý z vás, i ti nejhodnější, i ti, co stojíte až tamhle vzadu, ti starší, i ti nejmladší anděličkové, můžete mít jedno přání, které se vám splní. To je dárek k těmto Vánocům. Anděličkové zajásali. Rafael se zářivě usmál, ale pak mával rukou a anděličky odstišil. Rozmyslete si to do zítřka a pak za mnou přijďte. Máte na to celou noc. Tak ať to nejsou, kdo ví, jaké hlouposti. První Vánoce jsou přece velevýznamný svátek, řekl ještě, velebně roztáhl křídla a odletěl. Anděličkové jeden přes druhého vykřikovali, co si budou přát. Autíčko, pláček, balonky, bombonky, sáně, brusle i lyže, zvoneček, mašly, plyšového pejska, domeček pro panenky, panenky pro domeček, koníčka, opravdového a houpacího, klouzačku, houpačku, formičky, lopatku, stříkací pistolku, lodičku, kačenku do vany a nápady nebrali konce. A anděličkové se neradi a pomalu rozcházeli na kutě. Mezi všemi anděličky byli tři nerozluční kamarádi. Všechny dobré skutky konali spolu. Spolu dělali i nějaké ty andělské lumpačinky. Tihle kamarádi seděli na obláčku a houpali nohama. Vlevo seděl Leopold, kterému říkali Poldík. Vpravo seděl Vincenc, kterému říkali Vinsku. A uprostřed z nich nejmladší Celestín. Jako snad všichni anděličkové, ten večer i Poldík, Vincek a Celestín nemluvili o ničem jiném než o vánočním dárku. Já bych si přál bouřkový velikánský mrak, vymýšlel si Poldík. Udělal bych si v něm skrýš a nikdo by mě nenašel. Vincek ohrnul nos. Já bych si přál opravdu dlouhý kus duhy, abych se po něm mohl klouzat z nebe až na zem. A mávil rukou, aby ukázal, jak rychle by klouzal. Celestín mlčel. A nebo bych chtěl krabičku, ve které by pořád byla čokoláda. A nebo autíčko na klíček. Celestín pořád mlčel. No, co si budeš přát, ty Celestíne? Povídej, už ses rozmyslel? Celestín byl andělíček sice malý, ale přesto už rozumný. Oba dva, Poldík i Vincek, opravdu byli zvědaví, co si bude přát. Já bych chtěl dobré srdce, řekl Celestín zamyšleně. To moje je takové neposlušné. Skáče, když nechci. Rozhoří se pro kdy jakou hloupost. Buší strachy, když je tma. Chtěl bych takové, které by bylo rozumné. A Celestín se zvedl a zamířil do postele. Asi je to hrozně neskromné přání. Tak nevím.
To dal, když si rovnal polštář. Každý z andělíčků chtěl, aby svým přáním co nejlépe oslavil narození Syna Božího. A tak už nikdo nechtěl prak, ani skleněnky, ani barevné křídy. Za to si andělíčkové začali přát nová bělostná roucha, tisklnější jehlu a nit, někteří zlaté sandálky, čistidlo na svatozář, nový hřeben, nebeskou vůni nebo hvězdný třpit. Nakonec před Rafaela předstoupil i andělíček Vincek. Přál bych si archanděli zlaté srdce, řekl úplně vážně. Archanděl Rafael se na něj trošku udiveně podíval, pak ale pokrčil rameny a poznamenal si to do svého seznamu. A hned za Vinckem stál Poldík. Já bych si přál srdce z čokolády, vyhrkl. Rafael samým údivem zvedl obočí. Čokoláda je moc dobrá, vysvětlil Poldík a upaloval za Vinckem. Archanděl Rafael se za nimi chvíli zamyšleně díval. Pak kývil hlavou, jako by souhlasil, a do seznamu zapsal i Poldíkovo přání. A kde máme Celestína? Zavolal za oběma andělíčky, protože jen málo kdy je viděl jinak než spolu. Ale Celestín nikde. Ani se svým přáním nepřišel. Teprve když si Rafael poskládal seznam a chystal se pryč, zahledl ho za mráčkem. Ty si nic nepřeješ, Celestíne? To je strašně těžké, archanděli. Celou noc jsem přemýšlel, ale nevymyslel jsem nic, co by bylo hodno Boha. Je to konec konců dárek od něj, ne? Andělíček rýpal špičkou sandálku v podlaze. Jsi velmi moudrý, Celestíne. Snad si své přání vybereš někdy později. Neměl by se zahodit takový boží dar, řekl Rafael, pohladil ho po vláskách a odletěl. Tu noc dostali všichni andělíčkové své dary. A když andělští muzikanti začali ladit své nástroje, každý z andělíčků se vypravil do Betléma. I Vincek, Poldík a Celestín tam spěchali, tedy Celestín spěchal. Poldík šel rychle, ale Vincek se vysloveně loudal. Přidejte, nebo přijdeme jako poslední, poháněli Celestín, ale jeho kamarádi jako kdyby měli svázaná křídla. Zamával jim tedy a letěl napřed. Přidal se k ostatním andělíčkům, kteří již v Betléně byli a zpívali a radovali se. Vincek a Poldík přišli až za drahnou chvíli. Vincek se tvářil, jako by ho všechno obtěžovalo, a Poldík měl na tváři nepřítomný sladký úsměv. Chvíli stáli mezi ostatními anděly a pak začal Poldíkův sladký úsměv ztrácet. Za chvíli se úsměv změnil docela a Poldík měl úplně prázdný obličej. Co je s vámi, kluci? Proč se neradujete jako my? Celestín objel své přátele kolem ramen a radostně se na ně usmál. Proč bych se měl radovat? Zeptal se studeně Vincek. Narodil se boží syn? Spasí celý svět? Co pak to nevidíš? No, nevím, jestli to zpívání je opravdu tak zábavné. Utrousil Poldík bez zájmu. Co se to s vámi stalo? Vždyť jste se těšili jako já? Celestín byl úplně bezradný. Pak ale zahlédl zcela vepředu archanděla Rafaela. Archanděli, prosím, můžeš mi pomoci? Moji kamarádi jsou nemocní. Neradují se jako my ostatní. Jako by jim bylo úplně jedno, že jsou Vánoce a narodil se boží syn. Celestín smutně sklonil hlavu. A já sám taky nemám úplnou radost, když se moji přátelé neradují. Archanděl Rafael se sedl na kamen a vzal si malého Celestína na klín. To máš tak, Celestíne. Každý z vás měl jedno přání. Vincek si přál zlaté srdce. A Poldík zase srdce z čokolády. Celestín kývl. No a to je právě ta nemoc, pokračoval Rafael. Vincek má zlaté srdce. Ono se sice říká, že ten, kdo má zlaté srdce, je hodný. Ale kdo má opravdu srdce ze zlata, ten má jenom kus studeného kovu. Takový člověk neumí mít radost. Rafael se omlčel. A Poldík? Proč je Poldík také takový? Chtěl vědět Celestín. Poldík chtěl srdce z čokolády. Tak, a teď mu jeho čokoládové srdéčko se úplně rozpeklo. Nemá teď vůbec žádné. No a být bez srdce, to je zlé. Archanděl se tvářil velice vážně.
To je všechno moje vina, rozplakal se Celestín. Na ten nápad přišli jenom proto, že já sám jsem chtěl jiné srdce. Chtěl jsem takové, které by mě poslouchalo, přiznal se. Ale můžu teď pro ně něco udělat? Ne, Celestíne. Oni sami chtěli taková srdce. Každý je zodpovědný za to, co si přál. Když si něco přeješ od Pána Boha, musíš si to pořádně rozmyslet, řekl archanděl a vydal se zpátky k betlémské chýši. Pak ale Celestína něco napadlo. Rafaeli, počkej na mě! Na něco jsem přišel. Přece jenom jedno vánoční přání mám. Přál bych si, aby mý přátelé měli zase taková obyčejná srdce, jako my všichni, a mohli se radovat s námi. Vyhrkl, když archanděla doběhl. Rafael se usmál tak zářivě, až to Celestína oslnilo. To je opravdu dobré přání, Celestíne, řekl. Celestín se vrátil ke svým přátelům. Oba stáli s radostnými úsměvy mezi ostatními andělíčky a zpívali Haleluja, co jim hlásky stačily. Celestín se postavil vedle nich a přidal se do zpěvu. A jeho úplně obyčejné srdce docela nezvedně poskakovalo radostí, že mohl přátelům pomoci.